večer. Dobrý večer. Děkujeme. Děkujeme. Ano. Tak. Vážení přátelé, je zajímavé, že většinou si přejete jako hosty do Věšáku herce. A je to i pochopitelné. Máte rádi jejich historky. A tady jsme u toho. Chceme historky, takže najít herce, který umí vyprávět, to jde ještě. To se dá. No. Najít herce, který umí vyprávět, ale má i co říct, má historky zajímavé, to už je těžší. A najít herce, který umí vyprávět, má co říct, ale neřekl to už několikrát předtím v nějakých televizních pořadech, to je úplně nejtěžší. Ale nám se to podařilo všechno skloubit dneska, protože tu bude Petr Kostka. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Já tu mám noviny, Lidové noviny, sobota 11. června 1938 ráno. No to jste se narodil. Ne. Ne? Až večer. Večer, jo, večer. Ano. Jo. Večer, takže se podíváme, no je to před válkou, nic veselého, ale tak vememe takové normálnější zprávy. K odstranění zácpy u žen je čistě přírodní hořká voda Františka Josefa, velmi vodným, ale já bych šel k divadlům, ne. Půjdeme k divadlům a zjistíme, že v Praze Osvobozené dávalo pěst na oko a v Plzni městském dávali fidlovačku. A nebyl váš otec náhodou hercem v Plzni v té době a nehrál tedy večer, když se mu narodil syn Petr Kostka, nehrál v té fidlovačce? Ne, ne, ne. To všechno jsou pro mě velké novinky, ale tatínek tenkrát určitě v té fidlovačce nehrál, protože tenkrát ještě nebyl u Stáleho divadla s maminkou, ale byli u venkovských společností po různu a já se narodil tady nedaleko v Říčanech u Prahy a opět jsme vandrovali dál. Já si tak říkám, možná už od dětství, že jste chtěl být hercem taky. Ne, u mě to tak nebylo. Snad právě proto, že jsem herecké dítě, tak jsem měl velkou úctu k tomu a ostych před tím povoláním a chtěl jsem být jako každé dítě. Chtěl jsem být pilotem, chtěl jsem jít do Žižkovy školy. A teprve až kolem těch 17 let se ve mně asi ta krev nějak probudila a řekl jsem tatínkovi, že zkusím jít na tu AMU, což jsem také udělal, byl jsem přijat. Mým profesorem byl profesor Vejraška a už ve druhém ročníku si mě do filmu vybral pan režisér Krejčík, takže já jsem poměrně brzo začal i filmovat. Já mám s ním hrozně hezkou historku, o kterou mě pořád kolegové žádají, abych ji vyprávěl a já ji hrozně dlouho nevyprávěl. Ale vám ji teda tady řeknu. Zavolal mi na kolej, to jsme spolu už asi 4 měsíce pracovali, to už jsme točili ten film a on říkal, hele Kostko, zítra je Mikuláš, sežeň prosím tě někde kostýmy Mikuláše, čerta, anděla a bude se zítra v 5 hodin večer hlásit v našem baráku u domovnice, tam bude maskérna. Mm-hmm. Jo, všecko profesionálně. Ta historka má samozřejmě smysl hlavně pro toho, kdo toho pana režiséra dobře zná. Tak jsem tam přijel, sehnal kostým. Tam stál nějaký pán a pan režisér Krejčík povídá, to bude čert, to je pan Novák tady z baráku, já jsem žádný jiný herce nesehnal. Nedá se nic dělat, zahodil ten kostým anděla, anděl vůbec nebude, nebude, budete jenom vy dva. A líčili mě. Samozřejmě tam byl pan maskér Novák z Barandova s celým tím plato, jako když se jezdí na zájezdy, paruky, mastixy, líčidla, zrcadlo, všecko profesionální. A když mě líčili na Mikuláše, tak jsem se musel naučit naspaměť, to mě pan režisér učil, z knihy Zlaté, dobrých skutků pro jeho 3 děti, co komu dám, a z černé knihy zlých skutků, komu dám, kterou cibuli, koks, jo, brambor a tak. Měl 3 děti a tam byly 2 koše takových titěrností a to já si všechno musel učit. A když jsem se to naučil a byl ze mě Mikuláš, brvy a všechno, tak se na mě podíval a začal to ze mě strhávat. Jo? Mladej, mladej, nehodí se, všechno to srval. Má mladý oči. Jo. Vy budete Mikuláš, Kostka bude čert. Jo. Tak zase jeho líčili, on se to učil, jenomže ten pan Novák nebyl záskokář jo, a nenaučil se to. Takže když ze mě byl dokonalý čert a z něho Mikuláš a on to furt neuměl, tak
Krčík povídá, nedá se nic dělat, dárky bude rozdávat čert. A šli jsme na to. On bydlel ve třetím patře, to není konec, to zdaleka není konec. On bydlel ve třetím patře a ve druhém patře zastavil, netlouk herce, nikdy, ale píchal prstem. A to se nemůžete bránit, to nejste byt, jo? A přesto to bolí, jo? A on mě povídá, jak budeš dělat? Já říkám, jako co? Jak budeš dělat? No toho čerta. Já říkám, jo tak. Vejš. Vejš. Tak takhle budeš dělat. Tady mají kluka, tady si uděláme generálku. A šli jsme dělat generálku k cizím lidem. Tam, je to ster, to jsme rádi, my nemáme nikoho objednaného. Pepíček sedí tady za těmi otevřenými dveřmi u sebe v pokojíčku, zrovna papá. Tak Mikuláš tam chtěl jít. Stop, člověče! Člověče! Nejdřív čert, kostka, antré! Tak jsem tam vletěl jak v Bakčisarajské fontáně, takovým skokem, velikým a jo. A jen jsem zahlíd toho chlapečka, jak papa akorát udělal. A konec, už byl konec, jo. Takže vešel Mikuláš potom, měl pro něho ty atlasky nebo co, a jenom povídal, a ježišmarja, položil mu to a už jsme byli venku. Když jsme byli venku, režisér povídá, kostka, výborný, u nás ubrat. No, u nich to dopadlo, jak to dopadlo, prostě jedno dítě jsem vůbec neviděl, to jedno bylo po tatínkově, řvalo, a kde ten čert pryč, já jsem z něho celá skoprněla. A pan režisér měl nesmírný smysl pro humor. A když tohle to všechno skončilo, tak povídá, děláš to skvěle, to musíme ukázat po celém baráku. A vodí mě i tam, kde děti neměli. Takže jsme vždycky vešli, promiňte, tohle je kostka, udělej čerta. A oni, no, moc hezky, děkujeme, moc dospělí lidi. No a skončilo to tak, že v jednom bytě, v tom posledním, měli kluka. To byl Řízek, ten byl proti mně, takže já mu řekl, že ho vemu do pekla. Vzal jsem ho, ten Mikuláš neudělal kříž, já ho musel odnést až ven, na Štrosmajerák, mráz venku. Jsem si říkal, bože, já tady ještě nastydnu, tak jsme ušli asi 10 kroků a jako bychom byli kolegové, jsem říkal, tak to už by stačilo, viď, půjdeme domů. A vrátili jsme se, tak to je tak asi všechno. Tady je otázka od všímavého diváka z Teplic. Měl jste v mládí atletickou postavu, sportoval jste? Jednak ani nevím, že jsem měl atletickou, rozhodně neměl. To, ne, já jsem nikdy vůbec nesportoval. První můj sport byl, až když jsem začínal filmovat jako mladý, tak bylo nutné, abych uměl na koni. Tak jsem říkal, to asi z toho nebude nic, to já se toho jako bojím a neumím jezdit. No ne, jen budete se učit, budete dostávat 20 korun na hodinu. Já jsem říkal, jo takhle, tak to jo. A to byl můj první sport. Divák z Domažlic bych chtěl vědět, jak klape takové manželství mezi herci? Klape, já nevím, co bych k tomu řekl. No, stačí, musím si dávat klape, pozor ano. Na věci. Ano. No. Od té doby, oblečení. Ne, od té doby, co jsem přišel domů, venku bylo blátivo a v chodbě Carmen zrovna u vchodu luxovala. A já přines poštu, já to takhle tady zahraju. Jo, takhle jsem, ano. Přines jsem poštu. Teď jsem jí tam nechtěl našlapat, tak otevřu a říkám, ahoj, nazdar, Carmen. Tak jsem se zavál a teď, abych měl volné ruce, tak jsem se jenom takhle nahnul a položil jsem ty dopisy na botník. Otočím se, uklidím boty, vezmu, chci vzít poštu a ta pošta tam nebyla. Tak koukám, tak nic jiného se nemohlo stát, než že Carmen při luxování takhle někam přehodila. Tak se rozhlížím a nikde, na zemi, nikde nebyla ta pošta. A já říkám, Carmen, teď, 3 vteřiny, to je, jsem tady položil poštu. Jo, to si musíš hlídat, chlapečku. Takže od té doby už nemůžu. Od té doby, když nemůžu něco najít, tak si vždycky říkám, ale co? Mám si to hlídat, chlapeček.
Carmen je vaše druhá paní a vy její druhý manžel, ano. Což je celkem běžná záležitost, ale jak jsme spolu mluvili, vy jste říkal, že máte takový, nebo měli jste vztahy s tím ex-manželem, takové nebývalé, jak, takový mírumilovné, řekl bych, až... To je také herec, ano. Toho času v Brně, Maximilián Horniš. A ne měli, my je máme pořád, my jsme velcí přátelé, ano. Protože naší snahou bylo, aby děti nějakým rozvodem, dítě moje, dítě tvoje, aby děti netrpěly. Myslím, že nemají nikdy děti trpět tím, co si prožívají dospělí. My jsme dokonce s Maxou, když se narodila Tereska, Carmen, tak jsme dokonce byli společně na dovolené, společně i s našimi dětmi. No, krásné vztahy. To tenkrát jsem říkal, Carmen, co bys chtěla k tomu porodu? Šaty nebo prstýnek? A ona říká, víš co, vem ty tři naše parchanty a jeď s nima někam na dovolenou. Já jsem šestý nedělka, budu mít aspoň klid. No, tak jsem to zavolal Maxovi. Max říkal, já je chci taky užít, tak pojedeme spolu. A týden předtím, než jsme do té Jugoslávie jeli, jsem mu volal, říkal jsem, Maxi, my jsme něco neprobrali dobře. Kdo nám v té Jugoslávii bude ty děti hlídat. Tak jsme vzali ještě mýho tatínka, toho jsme ubytovali ve čtyř bungalovu s těmi dětmi a my měli o dvě ulice dál malý dépendance, kde jsme chlastali. Přišel telefonický dotaz. Jak přišla vaše paní Carmen k tak exotickému jménu? Carmen přišla tak, svým původem, že? Snad je to španělské jméno, nebo já jsem potom trošičku pátral, protože Carmenina maminka je Španělka, narodila se na Baleárech. Takže jsme potom zkoumali dokonce nějaký Birmovary, nebo co jako na jiné jméno. Takže kdybychom žili ve Španělsku, nebo kdyby Carmen se měla podepsat celým svým jménem jako Španělka, ona Španělka není, je Češka, ale jako Španělka, tak by to bylo hezký, kdyby třeba hrála Služka, jo, teď tečky, jo, Maria de Monte Carmen Karin Mayer Martorell de Kostka. Celé její jméno. To jsem jednu celou sezónu učil pana Karla Hegera. Ano. Ten nebyl štance to naučit. Na každý zkoušce vždycky říkal, jakže se jmenuje ta tvoje žena? Já to musel opakovat. A učil se to. No. A tedy vaše tchyně, paní tchyně, byla Španělka. Ano. Tedy byla ona z Majorky, myslím, že pocházela. Z Majorky, ano. Od tamtutě. A jaké vztahy jste měl tedy s tchyní a s chálem, nebo jak jste se domlouvali? Chtěli byste slyšet, jak mluví jak mluví Němec, víme, nebo Rus, jak mluví česky, to my víme, jak mluví Španěl. No. Maminka žila a Carmen se narodila v Trutnově. V deštivém Trutnově. A vzpomínala na sluné Španělsko. Stávala tam smutná u okna, koukala do toho deště a říkala, podseraný život u Československu. Bordel de bordel. Prokletý země, furt prší. Kdo je u vás hlava rodiny, vy nebo vaše žena? No... To je dotaz, co se neptám já. Taková blbost, to je jasný, že takové, vy. Ticho, tak. A jak, řekněme, jak já řešíte... Já se to bojím říct. Jak řešíte případné neschody, nebo já nevím, když se má něco opravit, nebo zařídit s domácím, nebo vyřešit nějaké problémy, kdo to řeší u vás? Vy asi zřejmě, nebo... Opravit? No ano, třeba, nebo... No tak od toho je Carmen. Ano, jako a... Carmen někoho zavolá, ten tu opraví, já to platím. Ano, takhle já to rozhodím. Takže dobře, no, doufejme, že by vaše paní vaše slova určitě potvrdila, kdyby tady byla. Asi ano. Myslím, že jo, no nebylo co nepotvrdit. Já jsem nic nezalhal. Konečně můžeme to porovnat, můžeme protože to paní Carmen ano. Majerová právě přichází. Ano, už jsme to... No, jak je to tedy ve skutečnosti u vás? Váš manžel, jaký je pro normální život takový běžný?
jako v krizových momentech a tak dále? No, pokud nemá zrovna záchvat zuřivosti, tak je skvělý. Mívá záchvaty zuřivosti? Mívá záchvaty zuřivosti a jinak je báječný. Doteďka jsem byl roztomilý. Ano. Ano. Ne, je roztomilý. Jaký je váš manžel, třeba když má chřipku? Já teda manžela nemám, ale slyšela jsem, že muži jsou někdy jako nesnesitelní, když mají chřipku. Nemohu říct, že by byl Petr nesnesitelný. No, naříká, trpí hodně. A je pravda, že když holčičky byly malí, jednou se stala taková situace, že stonali všechny. Prostě všechno to lehlo, takže já kmitala, lítala. Petr ležel v ložnici, velice silně naříkal, trpěl. A holčičky vedle, no tak já vždycky, než na něho došla řada, a když jsem něco nesla, tak vždycky, maminko, a co se, my máme pejska, nebo co je? Jako takovej, protože vedle spokoje ozýval takový kvíko, takový strašlivý. Já říkám, ale ne, dobrý je to, nic. Jdu za Petrem a říkám, prosím tě, Petře, nemohl bys malinko, já vím, že ti je zlé, nemohl bys přece jenom, víš, holky jsou vyplašeny, pořád se mě ptají, a Petr mi povídá, mohl bych. Ale když ty neznáš míru mýho utrpení. Dobře, můžeme, vzpomeneme ještě na paní tchýni, na nějakou historku s ní, na nějakou, neměli jsme, nepovídali jsme si o něčem ještě. Těch historik bylo strašně moc. Mně se to hrozně líbilo, jak jste o tom vyprávěl. Ta její čeština, jak jsi šla koupit ty filcové boty? To bylo. Naučila se několik českých idiomů, aby jako oslnila v krámě. Vešla tam, že jo, tam nějaká ta naše prodavačka. A ona si chtěla koupit totiž filcové boty. Tak se to naučila a přišla a povídá jí. Dobrý den, lak se máš, nemáš filcky? Ona neměla šanci se i polepšit a tu češtinu nějak jaksi vypolírovat, protože táta nám zakazoval. My jsme třeba, jako sestra i já, jako my jsme vždycky měli tu tendenci jako maminku opravit a vysvětlit, co má, jak to má říkat. A když jsme začali, tak tatina vždycky říkala, nechtej. Ona je strašně roztomilá, takže to prostě nešlo. On ji tak miloval, on si to tak přál. A vlastně bych jenom na tu otázku, kdo za to může, že se jmenují Carmen, tak je to bezpečně můj táta, protože můj táta byl velice excentrický člověk. Byl akademický malíř, byl to muzikant, byl milovník oper, bohém. A dosvědčuje to tedy to, že jeho první dcera dostala jméno Aida, to je moje sestra, druhá dcera dostala jméno Carmen. Ano. Na třetí se nenarodila, protože to by byla Krutňava. No. A nebo Rigoletto. A kdyby byl syn, tak to bylo Hengry. No jistě, určitě by to tak dopadlo. Ale vy jste chtěl něco dodat ještě? Vzpomněl jsem si na takovou kratičkou historku. Přišel jednou tatínek domů a ptá se tedy, tak co to něco, co bylo dneska tady nového? A tak nic, domácí akorát na dvoře zastřelil dvě kurvy. Cože se stalo? Jako, zase, jako, prostě, jak to mluvíš? Jako, no ne takovýhle veliký. Tam běhali krysy. A ona nevěděla, jak se to jmenuje. Jo? A slyšela toho domácího, vy kurvy. To je názorná výuka. České jazyka, ano. Tyša viděla spojení, to tak, úžasný. Pojď sem je ještě taky hezká. Pojď sem, byla jsem na procházce, viděla jsem tam pocem. Co jsem tam viděla? Pocem tam běhala, skákala ze stromu na strom. Skákala tam pocem. Tam byla veverka a děti, pojď sem. Tady takové pěkné od Petra Béma z Prahy 4. Připomíná vám vaše dcera Tereza fakt, že jste měl v mládí dobrý vkus, protože se velmi podobá Carmen. Ano. A jak se dostala Terezka k herectví? Vy jste byli pro nebo proti? No, to je ta naše poslední 24letá, je teď herečkou. Ona si to prosadila. My jsme nechtěli, nebo báli jsme se jejího osudu.
ale ona si to prosadila a je herečkou. A člověk nikdy totiž neví, jestli to má podporovat nebo ne, zda má či nemá talent. Mm-hmm. A to člověk nepozná, ale že má nebo měla hereckou povahu, to měla od mala. To, kolik jí to bylo? Asi 6-7 let, nějaká soutěž tvořivosti mládeže a já jí vybral báseň, epickou dlouhou báseň od Puškina Pop a Balda. Nekonečná, těžkou. Dlouhá báseň, těžká. To se naučila perfektně, šla na tu soutěž a teď se projevila ta její herecká povaha. Vrátila se. Tak co, Teresko, umístila se? Seš první, druhá nebo třetí? Prosím tě. To teda byla komise. Jo. Říkám, co pak? Ale říkali, že na můj věk je to strašně dlouhý. Tak mě vyloučili. Já jsem říkal, tak si z toho nic nedělej. Tak bavili se aspoň lidi, smáli se. Prosím tě, to bylo publikum. Vůbec se nesmáli. A že tam těch komických momentů je. A ještě to skončilo. Mají mě vidět. Jo, mají mě vidět. A druhá historka byla něco, přišla ze školy, celá vzrušená. Tatínku, Pepíček lže. Pepíček lže. A jsem říkal, ale Teresko, třeba nevědomně, a to potom není lež, to je potom omyl. Teď začínal jsem takhle s tou filozofií na ní. A říkal jsem, to já taky někdy lžu, víš. Ty, tatínku, ty lžeš. A teď jsem musel něco dát, nějaký příklad, tak jsem říkal, no tak třeba jdu do práce ráno a najdu 50 korunu a pak utíkám. Na tramvaj zakopnu, upadnu a tu tramvaj nechytím. No a když to potom vyprávím v divadle, tak říkám, utíkal jsem na tramvaj, zakop, upad, nechytil jsem ji, ale náhodou tady leží 50 koruna. Všechno zlé je k něčemu dobré. Jo, takhle. On tak to není lež, to je úprava. Dobře. Já myslím, že by bylo dobré se podívat teďka zase očima dcery na rodiče. Tereza Kostková. A jej. Pojď. Vejdete se. Ano. Také. Maminka přišla jako překvapení, tebe už jsem tušil. Tak jak se ti vyrůstalo v herecké rodině? No to se tě asi každý ptá, že je tak těžký na to odpovídat, ale... Ne, to vůbec není těžký na to odpovídat, ne. Protože já uvedu takový jeden příklad, jaké to je vyrůstat v herecké rodině nebo v rodině takhle starších, zralých... Kolegů, rodičů. Rodičů. Protože každý samozřejmě jako si myslí, že to je Bůh ví, jak úžasný a samozřejmě je, naši jsou strašně skvělí. A zkušení a zralí a vybouření, takže jako veškerá plus to má. Ale já bych ráda uvedla jedno velké mínus. Hned ho pochopíte, když vám řeknu, že má první slova, když jsem přišla na svět, nebyly máma, táta, nebe, sluníčko, ale rakev, hrob, pohřeb. Jo? A tohle to já slyším prostě od narození. Od narození každé prázdniny, pojď se podívat, kde máme věci a listiny, kdybychom umřeli, abys věděl. A to je prostě pořád. Takže nejdřív jsem měla hrozný trauma. Obrovské trauma. No a tak jsem se ho postupně zbavila, protože jsem si prostě zvykla. Na to jsem netušila, co přijde teď. To pokračuje samozřejmě dál a dál. Takže tohle jsem přišla z divadla domů, byla asi půlnoc. Maminka už v sobě měla prášky na spaní. Takže už byla značně jako mimo tento svět, neusínala si. Seděla si nad tatínkem, který ležel. Já jsem vešla tam, opravdu to je hruza. Kde jsem ležel? V posteli. V posteli. Všechny svaly povolený, úplně bledý, ruce takhle, maminka takhle. Mě pojala hruza, mráz pozář, říkám, co se stalo. Ticho. Tatínek zkouší, jak bude vypadat mrtvý. Já jsem byla nucena, tatínek zvedl jedno oko a říkal, neruš, to je etída. Takže já byla nucena sedět na posteli a sledovat tatínka, jak bude vypadat. No to je hrozný. To je hrozný. No takže já jsem se prostě sebrala, před měsícem jsem se odstěhovala. No ovšem to má samozřejmě pointu, že jo, protože jsem si brala kazety s sebou, vybírala jsem, co si vemu, co ne.
A koukám tak na ty obaly, my to máme popsaný ručně, vždycky, co tam je, že? Ne, normální, jo. Normální na poslech. A kouknu na to jedno a tam je napsáno, asi relaxace, příprava na hrob. A tím to pro mě končí, já jsem se odstěhovala, už s tím nechci mít nic společného. No, když jsi to všechno prozradila, tak já už můžu jenom dodat, že to si ještě neslyšela, jak jsme s Carmen leželi v posteli. Odpočívali a Carmen mě povídá do ucha. Petře, pojď, koupíme si dvou rakev. Takže, Teresko, jaký je nejoblíbenější tatínkův kus nábytku? Nejoblíbenější kus nábytku, to je velmi snadná odpověď. Postel. Ano. No jistě. Tam je naprosto veškerý zbývající čas, kdy není na jevišti, tak je v posteli. Ne, ano, to není vážně. Skutečně. A pokud to jde, tak celý den v pyžamu. Pokud možno. Ano, ano. Jaký máte vztah k fyzické práci třeba? Je to těžké. Těžké chvíle. No tak já myslím, že jsem slyšel úžasné věci, že jsme je slyšeli všichni, že to bylo od vás moc hezké, že jste přišli, dámy. Děkujeme vám. Měli jsme tu také telefonický dotaz. Divák se táže, se kterou kolegyní se vám nejlépe hraje? Víte, to je velmi, je jich hodně. A já bych nerad nějaké dával přednost a jmenoval, protože kdybych já na jednu jedinou zapomněl, ano, tak bych měl zítra v divadle peklo. Takže možná se všemi. O jedné víme, že je to vlastně vaše druhá žena, se říká. No, tak to bych rád věděl, která. No, tahle ta. Tak co pro nás novýho v novinách? Nic moc. Války pokračujou, politici slibujou, inflace roste a nezaměstnanost stoupá. Tak to nám přibude konkurence. My nejsme nezaměstnaní, ale nepracující. A jaký je v tom rozdíl, prosím vás? No, velký. Nezaměstnaný nepracuje, protože nemá kde. My nepracujeme, protože nemáme proč. Proto nám taky nenáleží podpora v nezaměstnanosti. Natož pak podpora v zaměstnanosti. Podpora v zaměstnanosti, co to je? To je plat. Plat je podpora? Za to, že lidé pracují. Koukám, že burza klesá. To bohatý schudnou. Neschudnou. No když klesá burza? Počkají, až zase stoupne. No ale dřív přece schudnou, ne? Bohatí nikdy úplně neschudnou. Mají peníze do té doby, než burza stoupne a honem začnou kupovat za nižší ceny. No ale tím budou mít ještě méně peněz. Jenom na čas. Počkají a pak prodají za víc. No to je teda vymyšlený. Ale já tomu stejně nerozumím. Proto taky nejste bohatá. Tomu se musí rozumět. No a když tomu tak rozumíte, proč nejste bohatý vy? Za co bych koupil? Mohl byste si půjčit. Nemoh. Proč ne? Nejsem bohatý. Co pak se půjčuje jen bohatý? Já jenom nechápu, že si může půjčit bohatý, když je zrovna trošku chudej. A ne chudej, když je úplně chudej. No to bude asi tím, že chudej bude vždycky chudej a chudej bohatý bude zase brzy bohatý. Co pak je chudej chudej jiný než chudej bohatý? No jistě. Chudej krachuje pořád. Je bankrot už od narození. No, to stejně nerozumím. Já jenom chápu, že nás se to netýká. Ne, my se nemusíme vůbec znervozňovat. My máme jistotu, že o nic nepřijdem.
opět telefonní dotaz od divačky Moniky. Máte hodně přátel, kteří jsou nejlepší a jak často je vídáte? Takový dlouhodobí přátelé jsou mý kolegové a musel bych jmenovat aspoň dva. Františka Němce a Václava Postráneckého, se kterými jsem dlouho byl v angažmá nejen v městských divadlech pražských, ale i potom dlouhá léta v Národním divadle. Ale nevídáme se moc často. Díky. Ježišmarja, František Němec. My se nevídáme moc často, ano. Protože jsme si už vlastně všecko řekli. Ano. My si nemáme už co povídat. Jo, no, ale jsem rád, že jsi přišel. Jak se máš? Děkuji za to. Ale mohli byste vzpomenout na ty doby? My když jsme prostě usoudili, že jsme konečně našli partnerky vhodný pro život, tak jsme si řekli, že by bylo velice roztomilý, možná i zábavný, kdyby jsme udělali takovou společnou svatbu, kdyby jsme se vzali. Tedy, mám na mysli... Jako všichni čtyři. Všichni čtyři dohromady, že bychom se vzali. Tak jsme to tak jako prodiskutovávali a tak jsme si říkali, ale to je třeba ale někdy jako zjistit, jestli to je možný, jestli před tím státním voltářem tak říkají, jestli by nám to dovolili, že jo, aby jsme tam stáli dva páry a ohlásit to. A teď jsme byli v rozpacích, kam se to chodí vlastně, že jo, kam jít. No a někdo nám poradil, no jděte na tu radnici a hlavně si to včas zajistěte, protože o tu staroměstskou radnici je úžasný zájem. Tam se třeba taky nedostanete, když to chcete uskutečnit v létě. Pač my jsme si řekli, že by to bylo nejlepší udělat v létě, aby taky, že jo, kolegové nebyli v Praze, aby nebyla tak velká hamba. Nebo odtuda. No, tak jsme říkali, tak Péťo, musíme se tam vydat na tu radnici. A my jsme tam opravdu chodili měsíc. My jsme se tam ne a ne dostat. My jsme vám byli už třeba v Celetní ulici. Jo? A najednou proti nám šly takové dvě žabky, vyzali zmrzlinu, tak jsme se otočili. A už jsme byli v Michli. A v tu ránu, no. A než jsme se rozhodli, jestli je oslovíme, neoslovíme, a co myslíš, a nebude toto, tak najednou koukáme a my jsme byli v Michli. Ale doslova. No, takže to trvalo. Než jsme došli na tu radnici opravdu dlouho. Jo. Peťa vymyslel, nebo kdo to tenkrát vymyslel? Co? To svatební oznámení. To byla taková skládačka a bylo tam napsáno na jedné půlce té skládačky František Němec, Petr Kostka oznamují, že se nějak... Uzavřou sňatek. No a to se otevřelo a uvnitř byly jména těch našich dívek. A kolegové, kteří byli, abych tak řekl, jiné sexuální orientace, říkali, tak tedy pánové, kluci, neblbněte, abyste tam na té radnice nespanikařili a nepodepsali to, jo. A nebo říkali, že ty ženský jsou taková jenom ta kamufláž. Jo, to taky říkali, to je nějaká kamufláž, jo, ty holky. To... Já tu mám ještě scénář pro Pucholta, poznámku. My jsme točili takový film, ten film se jmenoval První den mého syna. S Pucholtem, ano. A hlavní role hráli Peťa. My jsme spolu bydleli na pokoji. Peťa a Laďa Puchol. A on začínal Luděk s holkama. Munzar. Ano. No a ten Laďa byl v tom věku, kdy se toužil hluboce zamilovat. A dokonce si tam, tak se mu líbila jedna dívka, která tam tak spolu vytvářela nějakou postavu, že jo. A říká, Peťa, já bych chtěl, tam se mi líbí ta holka. Která? Tamhle ta? Tak počkej, já tam hlava. Šel za ní a tak nějak nevím, co si povídal, něco, že tady je zájem, že jo? A když jsi se vrátil, v podstatě už si to nějak zařídil, ten kontakt, tak on si to rozmyslel, říkal, ne, tamhle tu, ne, tu druhou. Tak, no a Peťa prostě, tak tu tam nějak pomeldoval, udělal ten kontakt. Ano, že budou mít rande. A on říkal, ale co tam budu říkat? A povídej, co na tom rande budu říkat? A já jsem říkal, pojď sem, já ti to napíšu. A psal jsem mu dialog. Ty, tohle, ona řekne tohle, ty, tohle. A teď já hrál jí doma, jo, před tím rande, aby se to naučil naspamět. On říkal, ale kde máš tu jistotu, že to takhle půjde? Já jsem říkal, mám, neboj se. Napsali jsme to, první rande, vrátil se. Ty jsi genius, to je vynikající, ona přesně říkala to, co jsi napsal, napiš mi druhý rande. Tak jsem mu napsal druhé rande a třetí rande jsem napsal tak, že končilo, že jí pozval na ten pokojíček. A říkal jsem, když to takhle dopadne,
Stačí prázdná obálka u klíčů a já vím, že nemám nahoru jít na ten pokoj. No, dopadlo to tak a 5 dní jsem bydlel u Munzara. Na pokoji. Co jste nám připravil za dárek na věšák? Na co ten váš věšák? No, jestli by mám, myslel jsem na vás. Kdysi dávno v městských divadlech pražských mě moje kolegyně Miluška Zoubková upletla takovýhle, jako ze sympatií a z lásky, takovýhle klobouk. A já ho nosil 30 let. Mnozí mě můžete znát z civilu jenom v tomhle klobouku. No každým dnem něco krásného končí, každým dnem něco krásnějšího začíná, tak já se s ním definitivně rozloučím a nechám vám ho na věšáku. Loučím se s ním nerad, ale protože Miluška Zoubková mi upletla ještě zásobník, tak vám ho klidně dám. Tak, my vám děkujeme za velmi příjemný večer, pane Kostko, i vám, i vašim hostům tedy. A děkuji. Petr Kostka, děkuji vám. Děkuji. Františku Kostka. Ahoj. Kdo by chtěl foto? Máte foto? Pojďte. Ano, to jsem to.